Každý člověk, každá událost, každý počin za sebou zanechá konkrétní stopu. Někdy je trvalá, někdy se jedná pouze o krátkodobé poselství. Lidská mysl je přirozeně formována právě těmito odkazy, které za sebou zanechali význační lidé i důležité epochy světových dějin. Projekt objevování stop lidí minulosti a současnosti v kostele Pražského Jezulátka se soustředí na zmapovaný historický odkaz, se kterým seznamuje žáky prvního stupně základních škol v rámci poznávacích návštěv kostela, který je významnou pražskou historickou památkou s celosvětovým významem. Jmenuji se Hana Říhová, jsem lektorka a koordinátorka projektu Stopy v kostele Pražského Jezulátka. V rámci toho projektu zveme děti do kostela a ukazujeme jim ten prostor a představujeme jim křesťanství jako součást naší kultury, naší historie, ale taky jako součást života křesťanů dneska. Ten kostel navštíví ročně 500 000 lidí a je to vlastně místo, kam přicházejí lidi z celého světa, takže děti tady mají možnost poznat křesťanství i z toho mezinárodního rozměru a to je něco, s čím v tom projektu pracujeme. Právě děti jsou formovány různými podněty ze svého okolí. Rovněž podstatný je však i rozvoj vědomí potřeby ochrany kulturního a historického dědictví a vlastního kulturního zakotvení i díky poznávání různosti lidí, kultur nebo přesvědčení. Právě v dnešní kosmopolitní společnosti je důležité si uvědomovat hodnoty této různosti. Tento projekt byl realizován za přispění Pražského magistrátu prostřednictvím operačního programu Praha Pol růstu České republiky.